Mě chceš jako strašit nebo co? Ale prosím tě, to mám k dnešnímu tématu. Kdysi hnízdil téměř v každé české vesnici alespoň jeden páreček síčků a teď je kriticky ohrožený. Kdysi nejběžnější sovička, jejíž populace dosahovala až desítky tisíc v celém Česku, je na hranici vymření. V současnosti zde nemáme ani stovku párů. No a já si pamatuju, kolik motýlů a včel a spoustu dalšího všelijakého hmyzu člověk potkal na louce mezi poli jen třeba před 50 lety. A teď nějakého hmyzáka, abys na procházce pohledal. Hmm. Tohle brutální snižování stavu hmyzu, ptáků a dalších zvířecích obyvatel zemědělské krajiny se děje z důvodu nedostatku potravy, nedostatku míst vhodných k životu a rozmnožování a také kvůli intenzivnímu a plošnému používání pesticidů v průmyslovém zemědělství třeba početnost ptactva oproti sčítání z roku 1982 poklesla v roce 2020 o 30,8%. A nebo včely báro? Počkej, včel přece přibývá. Ano, těch medonosných, ale já mluvím o samotářských včelách. Ze zhruba 600 místních druhů se jich více než 14% považuje za vymizelých, a dalších 43% je ohrožených. No a vem si třeba ty luční motýly. Jejich stav poklesl od roku 1990 o celých 30%. Česko je s více než 11% vyhynulých druhů denních motýlů na čtvrtém místě v Evropě v relativním a dokonce na prvním místě v absolutním počtu ztrát. A tohle všechno právě souvisí s biodiverzitou, neboli biologickou rozmanitostí zemědělské krajiny, která nám mizí. Jak v pověrách hukání síčka věštilo smrt, tak síčkům i spoustě dalších druhů u nás zvoní hrana. Současná politika k pestrosti krajiny moc nepřispívá, ale situace má kořeny v minulosti. Už koncem 19. století se zintenzivňuje zemědělství, člověk zasahuje do krajiny a tím zanikají některá specifická stanoviště. Také ve velkém. Začíná aplikace průmyslových hnojiv, která sice zvyšují výnos plodin, ale zároveň kontaminují prostředí, což v důsledku bere hmyzu, ptákům i zajícům životní prostor nebo je přímo ohrožuje na životě. A s nástupem komunismu v 50. letech minulého století se spustila kolektivizace. V rámci níž, z drobných políček o rozloze do 0,25 hektarů, začaly vznikat obrovské lány, velké několik až desítek hektarů. A tím scelováním logicky zanikly meze, polní cesty, křovinaté koridory a z pestré mozaiky se stala homogenní krajina. A taky narostlo užívání chemických prostředků a průmyslové techniky, plus, aby toho nebylo málo, tak od 50. let se ve velkém začaly narovnávat vodní toky. Říkali tomu meliorace, což je z latiny a znamená to vylepšování. No tak to jistě. A tady to nedomyšlené a necitlivé nakládání s krajinou nás přivedlo sem. Suchá a mrtvá půda vyčerpaná erozí, bez organické hmoty a živin, obrovské lány, kde žije jen přemnožený škůdce polní. A toho zemědělci hubí jedem, který při špatném používání může způsobovat sekundární otravy čápů, dravců a sov. Já sice chápu, že jsou to následky přístupu k ekologii za minulého režimu, ale to už je přece spoustu let za námi. No, mírné nastavení pravidel pro čerpání zemědělských dotací Evropské unie v kombinaci s přístupem mnoha velkých firm a některých politiků bohužel vyústilo v další masakrování zemědělské krajiny ve snaze využít každý kousíček půdy k průmyslovému pěstování plodin. Česko je absolutním evropským rekordmanem ve velikosti polních celků. 57% orné půdy je v blocích O velikosti nad 20 hektarů. Pojďme si to srovnat. Když nakoukneme jen kousek přes hranice do Rakouska, kde fungují malé soukromé farmy a hospodaří se na menších polích, tak ten rozdíl vidíme na první pohled. Jak vypadá krajina a taky, jak se tam žije zvířatům. Počty například zajíců polních jsou tam čtyřikrát až desetkrát vyšší. Polního ptactva je tam jeden a půlkrát více. Máme nějaké nápady, jak tuhle situaci v Česku řešit a zlepšit? Výzkum pod vedení vědců Ústavu biologie obratlovců Akademie věd České republiky jednak podrobně popsal, co se s krajinou dělo a děje a také navrhuje možná řešení. Jedním z nich je rozčlenění velkých půdních bloků, například za pomocí biopásů, a již nektarodárných pro podporu opilujícího hmyzu nebo krmných, které mají význam především v zimním období. A mají výsledky, že zavádění krmných biopásů je relativně levné a jednoduché opatření, které má opravdu zásadní vliv na druhovou bohatost i početnost hmyzu, zajíců i polních ptáků. Tlak odborníků na změnu společné zemědělské politiky v Evropské unii také přináší změny u nás se prosadilo omezení výměr jedné plodiny na plochu a povinné podíly těch neproduktivních pro biodiverzitu tak zásadních částí. Ale ten plán a hlavně reálný tlak je příliš malý a pomalý. A ještě specificky v Česku část těch změn zůstává jen na papíře, protože se dají snadno obejít. Takže než se něco doopravdy změní, tak všechny ty čejky, koroptve, chocholouši nebo třeba i síčkové v Česku možná úplně vyhynou. Mimochodem víš, že právě síček byl v antice zobrazován jako parťák Athény, bohyně moudrosti? Vím. A Athéne se také jmenoval projekt, na kterém se podíleli právě i věci z Akademie věd. Nyní na něj navazuje projekt nazvaný Zachraňme síčka, při kterém vědci mapují jeho výskyt, podporují jeho hnízdění, upravují lovecké biotopy a věnují se o světě, hlavně mezi farmáři, ale i mezi laickou veřejností. Do záchrany síčka se můžeme zapojit my všichni. Aspoň tím, že u sebe na zahradě dáme pozor, abychom pro sovičky nezáměrně nevytvořili pasti, kde mohou uvíznout nebo utonout. A také bychom mohli nechávat část trávníku neposečenou. To už není pro ochranu síčka, ale pro vývoj a život hmyzu. Anglický trávník je totiž pustý ostrov, co se biodiverzity týče. No a u voleb se můžeme zamyslet nad tím, kdo to s přírodou myslí opravdu vážně a co slibuje, že? A podporovat drobné ekologické zemědělce a ochranářské aktivity. A celkově se snažit, aby naše krajina začala zase doopravdy žít.